co tady tady je Michal a Aleny. Nazdarec, zdarec. A vítáme vás u vánočního... Silvestrovského speciálu. Správně, díky. A dneska to bude hodně krátký, protože akorát tamhle jsme teďka od toho vánočního speciálu, dotočili jsme se ho před chvilku, tak tamhle díky jsme postavili nějaký dispensary. A Leny, co tam je? Ohňostroj. Jo, odpálíme na ohňostroj. No. A no vlastně ještě 2K16. No, tak 2K16-17. No, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 18. prosince, 17:30 večer nebo na večer, stopky běží. Já bych nemohl, kdybych spadnul. Není, dávám noc. Jo, čekej. Začítko jenom zmáš, když jednou, je to jasný? Můžeš. Pusta. Pak vám tam ke konci budeme ukázat, jak to... Jak jsme to tam zapojili. No, já jsem to spíš zapojoval, ale nekraftil rachejtle. V každém jich je 16, čili to je 16x36. A dej si v jedničku ještě. Jo. No to už vlastně mám. Tak, Leny. Úspěšně jsme dokončili rok 2016. Ty jo, pěkně se ti ho povedlo. Fakt jako. Jupí! Něco mi tam nesedí, čekej. Co ti tam nesedí? Jak to skočí? No nic, co ti nesedí? Zůstaň na té střeše. No okej. Co ti tam nesedělo? No vidíš, čekej. Tady bych přijat ještě ty, co ti zbyly? Jo. Že mu zbyla se ještě stakla 16. Tak ale tam musíš zničit jeden redstone, jo? Ať se to vypne v tom okruhu. Jak se tam opakuje, tak tam musíš zničit jeden redstone, je to jasný? Že by se ti to hnedka začalo odpalovat. Máš to? No. Tak počkej, až to tam všechno zasne, všechny redstone. Zasnu? Tady. Asi jo. No zase ještě tady vidím podle titulku, že to ještě furt cvaká. To cvaká na začátku. To zaslo celé. Dobré, tak. Pak tam hlavně nezapomeň vrátit. Pustil jsi to? Jo. Jo, už to letí. Myslí by ty růžové a ty modré. Jo, ty creepsy. Ty jo. Ale to tady říká asi půl hodiny kraftil. Pojď sem, uděláme si takovou fotečku. No, tak rychle, až to zasne. Pojď sem. Pojď sem, ty. Ježišmarja. No, fotím. Fotím stále. Konec. Udělal jsem si několik screenů. A ty tu sebe vidíš, ne, že? Co? Postav se vedle mě. Ale trošičku dole, jdi dolů trošičku, no. Tak. A? A čum se jakoby tím směrem jako já? Takhle zhruba? No, trošičku doprava. Na, ke mě. Řeknu doleva. Ještě. No, stačí. Fotím. To je potom pustíš poslat, dám klidně do videa. Máš to? Dobré, jo. Ajka, vám nebudu ukázat, jak to tam je nahoře zapojený. Já jsem dělal zapojení, René kraftil rachejtle. Tak jo. No, čili máme i silvestrovský speciál. A... Tady to vidíte. Je to milion repeaterů. A tady je ten opakovací. Au. Tady takhle jen zmáčku tlačítko. A když to chceme vypnout, tak šup. Tak, tady je opakovací a tady vidíte repeatery, jak jsou nás pozorovaný a...
Já ukážu, jak to je nastavený ty repeatery, že je to takhle. To a ještě ukážu tady ty. Čili všechny jsou stejně, a teďka tady ty jsou nastavený takhle, čili full, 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 3, 3, 3, 3, 3, tady to je jenom jeden. A tady ty jsou na full, aby to vystačilo, takže děláme tak. Hajte. A spouští se to a už to jede. A až takhle dozadu. Pěkně jsem tohle nezapojil, ne? Co jsi tam dal ty ruku? Odspadl dolů. Ty jsi mě zhodil. Kolik ti ubral? S 4 mi zůstali. Ani moc. Začíná sněžet. Tak. Clear. Tak. A se to rovnou i ukončíme, ne? Silvestrovský speciál stačí? Můžem? Jak to ukončíme? Počkej, co bychom to ukončili takhle s pohledem na to? S pohledem na to? Na ten lecnou takhle zapojenej. Pojď sem. Jo, počkej, já přemýšlím. Takhle to je vidět krásně celý. Tak jo, jak mi to teda panešek ukončíme, děkujeme za shrnutí. Doufáme, že se vám tady ten krátký silvestrovský speciál líbil, aktuálně to má něco kolem 6 minut a... No. V roce 2017 už teda teďka doopravdy. Ahoj. Čau.